Dneska budu hrát hru Duck Hunt na NES. Tu ale každý zná, že jo. Znám dokonce i já. Hraje se to ale na světelnou pistoli, tak mělo by to fungovat i na myši a uvidíme teda. Takže já ale budu muset mačkat. Ale on mi to tu myš nebere. No, uvidíme, moc tomu nevěřím teda. Když to takhle... Počkej, co to je? To je něco jiného. Není Duck Hunt. Zrada se stala. Aha, to je zajímavý. Počkat. Smazat. A spustím to takto. Poučí se to? Ne, musím to ještě spustit. To by taky chtělo. No, to už vypadá líp. A už tady mám zaměřovač. Jak to, že ho nemám tamhle? Ježiš, já jsem to... On je vidět v emulátoru, ale v tom, ve videu není. Já nebudu vidět, kam střílím, ale tím pádem počkat, to nejde takhle. Moment. Pauznout. Dobrý. Jak to, že to... Co to je? Tak počkat. Tady musí být někde v tom programu OBSku. Vypnutý snímání myši? No jo, je to vypnutý, když to zapnu. Si teda nepamatuju, že bych to vypínal. No tak tam stejně není. Ale už to tam je. Dobrý. Tak jo, teď už to dohraju. Počkej. Pauza. To nějak divně pauzuje. No, už je to ono, tak. Ale počkat, ono to vypadá jako jednoduchá hra, ale ono se to nějak stěžuje. A když jsou níž, tak za to mám víc nebo vejš, nebo něco takového. Tohle je fialová, ta byla za tu tisícovku i dole. Jo, takže fialová je za 1000. Pesí čapne. Zelená je za 500. A zelená za 500. Jo. Ještě mám 4 trefy tamhle dole, to vidím. Za litr. A pak jich tam bude lítat víc. Já jsem tohle na něčem hrál, ale už nevím na čem. Nedávno. Nebo jako před pár lety, takže nedávno. Ale to jsem hrál si... jsem chtěl nahrát velký skóre, nebo proč jsem to vlastně vůbec hrál? Ale na NESu to nebylo teda. Ono to asi vypadá všude skoro stejně. Perfekt, jo. Tak. Pes připraven. Ono na té myši bych řekl, že to bude těžší, než na té pistoli. Protože přece jenom myší se musím přesouvat. Ale pistolí jenom hejbnu a je to. Ale nová. 1500. No, myslím, že každá lítá nějak jinak. Ale já je trefu tak strašně rychle, že oni nestihnou projevit svoji povahu. A nebo lítají všechny stejně, nevím. No poznáme. A nebo asi nepoznáme možná. On jich tam bude nakonec tolik. Je to na čas někde? Na něco to je, že jo? Tamhle ty modrý čárky dole, to bude asi čas. Ne, to budou náboje. Ne, náboje jsou tady. Tak tohle, že by byl čas. Kolo 3. Tak pes zase nějaký vyděsil, takže já je... postřílím. To je stejně zajímavý, jak ono. Já jsem si myslel, kdo ví. A to jsem taky někdy říkal. Nehrál jsem to už někdy na videu dokonce. Teď jsem z toho nějaký. A na videu jsem to nemohl hrát. Proč bych to dělal? A zase nějaký divný věci se asi mě unesly zase mimozemšťani do jiného vesmíru, tam jsem si to zahrál a teďka v tom mám chaos. No chtěl jsem říct, že je to zajímavě udělané, že jsem si myslel, že ta pistole je nějaká vesmírná technologie. A ona je vlastně úplně primitivní. Že je tam jenom lupa a čidlo na světlo.
A když se budete pozorně dívat, jak já střílím, tak tam, kam střelím, tak za prvý blikne celý obraz a tam, kde jsem střelil, tak tam se objeví takový bílej čtverec. Ale je jenom strašně rychle, že to ani není poznat. Já to tady teda vidím, takže na videu by to taky mohlo být vidět. No a funguje to tak, že ono vlastně celý obraz zhasne, je černý v tu chvíli, jak problikne. Ale jenom v tom jednom místě je ten bílej čtverec. A právě ta pistole, když míříte na to místo, tak vidí bílo. Když míříte kousek vedle, tak vidí černo. A když vidí bílo, vlastně světlo, když vidí, tak to vlastně zareaguje a je to o tom, jako že jste to trefili. No ale pak to stejně ještě má nějakou jinou funkci. A to jsem právě taky říkal, že to mělo sledovat ten vykreslovací paprsek toho CRTčka, který letí zleva doprava a zhora dolů. Vykresluje ty řádky. A pak když se tohleta hrála na originálním hardwareu, ale na LCDčku, tak tam to nefungovalo. Takže nevím, proč to tam nefungovalo, když tohleto bliknutí a ten bílej čtverec normálně funguje i tam, že jo? Ale možná to funguje v jiný čas, no, že je to nějaký pomalejší. Když to na tom CRTčku možná. Jo, ale v té reakční době to může být nějak tak nějaký problém, no. I když nevím. Ale nic jiného mě nenapadá. Pojď sem. Jo, vlastně do papoucha můžu se střelit i tady za stromem. Asi teda, aspoň si to myslím. A zatím mi to jde, jsem v pátým a ani nevím, že jsem se někam dostal. A furt tady lítá jenom jeden pták? Jak je to možný? Jsem čekal, že tady budu dávnout 2-3. Kolo 5. No, perfekt, ale myslím taky, že ze začátku je to jednoduchý a pak začnou 2 a 3 a pak už to nejde. Sakra, začínají furt rychlejší a rychlejší. Já myslím, že oni začali i normálně uhejbat. Že oni letějí vždycky až ke konci v obrazu, takže si to můžu tady naplánovat trošku. Ale jestli jsem to hrál na hracích automatech nebo kde, tak... A to už asi kecám, jestli letěl rovně a pak zahnul, ještě než se odrazil od zdi. Nebo od kraje obrazu. A počkat, mě tady jo, náboje dobrý. Jo, já mám 3 náboje, už to chápu. Tak tohle je čas, to jsou náboje. No, takže když mi dojdou náboje, když je vyplejtvám ty 3. No tak pak už ho nemůžu trefit a co? Ztratím život, žádný život nemám. Uvidíme, no se to za chvíli stane. To už mám 126 tisíc. Kolo 7. 800 už zvyšujou. 2400, sakra, to jsou prachy. Už se musím trošku snažit. 1600. No škoda, že je to furt takhle to samý dokola. Kdyby tam třeba občas vyměnili to pozadí, by to mohlo být ještě lepší. Ale takhle... Jednoduchá, ale fajn hra. A ještě mě zajímá, jestli ten pes vylejzá vždycky ve stejném místě. Teď vylejzal tady trošku vpravo. To musím okamžitě zjistit, to je tak strašně důležitá informace. On skočí sem. No dobrý, no, to nevím teda. Ona ulítla? Pes se brečí. Takže ona ještě může zdrhnout.
jsem si myslel, že počkám, až to budu mít jistý. Teď už nebudu mít perfekt, aha. Takže já neprohraju, nebo... Nevím, co se stane teda. A co ten pes? Teď je tady, ale předtím byl jinde určitě. Teď je v prostředku, co mi zdá. Teď. Vlevo. Nebo on je vždycky tam, kam spadne. Tady. No, jedna mi chybí. Kolo 9, no, já jsem se okrat o 10 000. Ale ještě furt žiju. Nejde, potřebuji trefit někam na kraj, jestli vyleze na kraj. Já jsem nedával pozor, kde pes leze. Teďka to nevím, na tu důležitou informaci a furt to padá do prostředka. Teď to zjistíme, tady, za stromem. No jo. To je vymakaná hra, on opravdu jde tam, kam spadla, tam jí čapne a přinese. Ale on nese furt tu samou, že jo? Tadle je fialová. On nese zelenou. No jo. Tak vymakaný to není, no. On se určitě fláká. On celou dobu má tu samou zelenou, jenom jí takhle ukazuje na dálku a přitom jí vůbec nehledá tady tu, co se střelím. Jak jsem ho odhalil. No, mám perfekt. Skoro 200 litrů. Hm. Desátý kolo. Tak tohle už... To už trošku přeháněj, ne? Tohle už bude na myš špatný. Co to bylo? Jsem vzal trošku do menu, ale... No, ona ulítla, no to vím, co to bylo, ale že to udělal takovou jinou barvu. A jí trefil. To už jsem si sám nevěřil teda. Tohle asi nedám už. Tak. Zatím to jde. Sice jedna menší chybka. No ale... Zatím dobrý. Sakra. Jo, ona neuteče, když já vystřelím třikrát, nebo jo. Uteče, když nestřílím. No, nebreč, sakra. Když vystřelím všechny tři střely, tak uteče. Good, jo. Tak ještě furt dobrý asi. Tři litry. No, nevím, nevím. A už mám 210 tisíc, to je pěkný číslo. Po 3000, to se mi taky líbí. Tak by mě zajímalo, jestli to má vůbec konec. Ale lítá tady furt jedna. Víte, já mám takovou vzpomínku, že tam lítalo jich víc najednou. Že by to opravdu bylo na tom automatu, nebo se to ještě někdy, teď někdy stane. To tady to vypadá, že se to jenom zrychluje a zdražuje. Sakra. Když jsem ještě dostal. No, pes se raduje. A už mi to psalo, že ulítlo. Perfekt, 15 litrů. Začínám si myslet, že tady nejde prohrát. Sakra. Zdrhla. Tak to nevím, jak jsem trefil tohleto teda. Tam jsem ani mířit nechtěl. Tak... Mám pocit, že je vymalováno. Bylo těsný. To mohl rovnou zahryznout, když to bylo těsně nad trávou.
tohle vypadalo tak jednoduše, ale taky jsem mě potrápila. No, tahu. Sakra. Ale tohle bylo nad keřem a on byl vedle keře. Taky nejde úplně k tomu, kam to spadlo přesně. No, tři jsou v tahu, takže co? Takže jdu dál? Fajn. To dohraju asi, jo. Na sakra. Dobrý. A těch 300 tisíc bych mohl nahrát, to by se mi ještě líbilo, ale úplně nevím teda. Jestli se mi to podaří. 267 tisíc. Sakra, poslední náboje. Tahu, sakra. No, zelená základní takhle rychlá. Fialová to schytala. Ještě dvě. Fialoví jsou celkem jednoduchý, mi přijdou. Pokud lítají takhle doleva doprava, nelítají takhle nahoru dolů. Ale i tak. Oni jsou všechny úplně stejný, no. Tak se minul jenom dvě, tak co, bude to furt v pohodě, nebo... Osi, jo? Asi až minu všechny, tak jsem teprve prohrál. 280 tisíc, to vypadá nadějně, že bych těch 300 mohl dát. Jež. No, to bylo jen tak tak. No, ten pes dál nejde, než za ten... Ježíš, tuhle jsem tak chválil, no. Za tohle prostě on nejde. Tam se neprocpe. Jste normální? Možná by bylo dobrý hlídat to tady nahoře, až ona poletí pryč. Tak ji tam sejmout. Protože pryč letí rovně. No tohle jsem měl ale úplně jasně přesně na ní. Sakra. Přestává mi to jít. No a teď on bude tady. No. Tam se mu nechce. A zase bude tady. No. Tak, teďka to bylo nej... Jo, ještě to není konec. Teďka to bylo nejhorší. Ale nebylo. Zase jenom... Game over, jak to? Teď mi utekly zase jenom tři. A já jsem nenahrál těch 300 tisíc, sakra. A hele, tady si to můžu vybrat. Tady jsou dvě kachny. Tím selectem si to bude zase přehazovat. Dvě kachny. A tady střílení nějakého toho... Jak se jmenuje ten... Ta hlína. Klej. No, tak... Ty hliněný holuby budu střílet asi takový ty tácky. No, tak ale těch 300 tisíc, sakra, proč mě to zabilo? Zkusíme tady ty dva ptáky, to znamená, že se musím dvakrát trefit. Uvidíme. No tak asi se to dá takhle vybrat, no já myslel, že se tam bude to teda stěžovat, takže tam budou potom dva na jednou a tři. A mě to jenom jako volba. Ne, mě drží oba. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle vymakaný. Já myslel, že bude furt držet jednoho jenom. No a když jednoho se střelím tady a druhýho se střelím tady, tak kam pes půjde? Sem nebo doleva? K tomu druhýmu, aha. No a teďka já jako když dvakrát vystřelím, nebo třikrát, a furt tam bude někdo žít. Tak pak už nemůžu střílet, to můžu jenom čekat, až odlítne, stejně jako když je to pro jednoho a vystřelím víckrát. Teď jsem to psovi naservíroval na jednu hromadu. Jak to? Kam šla? Kde? Co to mělo být?
Ono se rozhodlo, že prostě odletí pryč. Ani to nenapsalo, že půjde pryč. To nějaká chyba, ne? Navíc tam nebyla tak dlouho zase. To mělo znamenat. No a tohle je teda... Tak tohle nebude čas, ne? To budou asi životy, nebo co to je to modrý sakra? Kolikrát mi uteču? Já jsem se nedíval, kolik jsem měl na konci, když jsem umíral. A to bude teda asi nějaká životnost, že já když je minu, tak se mi to zmenšuje, až potom bude po mně. Jinak nevím, jak bych na to měl přijít. Že tohle žádný čas není. Je to mezi těma dvěma ikonkama tady. Jak uvidíme, až něco tady netrefím. Jak to bude vypadat? Aha. Já už jsem neměl náboje, proto hned odletěla pryč. Ale že to nenapí... No počkat, teď jsem ale náboje měl. Co to znamená? Co, zmenší se to? No nezmenší, no tak já jsem z toho jelen. To teda opravdu netuším, co tohle to má znamenat. K čemu to je? No, nebudu to řešit. Už to vypadalo, že chce zdrhnout. A tady to teda nepíše, že odlítává pryč. To je zvláštní. Proč to nedělá? Perfekt to píše. Kolo 6, 76 tisíc. Tohle to je tady furt stejný. A tady to kolo rovná se 6 vypadá tak jako, že tam bylo nějak dodatečně dodaný, tady všechno má takhle krásnou grafiku. Tohle ne, to je tam jenom tak plácnutý. Si zapomněli, že to tam chtějí ukazovat, tak to tam ještě dodělali a nakonec. No, to už jsem neměl náboje, oni byli taky 3 náboje, co to je, tam mám nějakou trojhlavňovou brokovnici, ne? Kolo 7. Tohle je furt stejný. No, jsem trefil krásný nic. Už zdrhala. Ona se otáčí uprostřed jízdy, jak jsem to říkal předtím, no. No. Ale teď brečí, nezmenší se to. Je to na stejný. A game over. No, to je nějaká záhada pro mě tohle teda. Ale nevadí, ještě se podíváme tady na ten... sakra, co to je ta hlína? Jak se tomu říká? Clay? Je to i mlátička proti sobě. Clay Fighters, nebo jak se to jmenuje. A to je taková ta lepší hlína, jo. Jíl? Není to jíl. Teď jak nad tím přemýšlím, tak už na ten správný výraz nenatrefím. Jestli to není ono. Tak uvidíme. Tak teď to bude... Tady je jiný pozadí, hele, jak to? Tam jsem chtěl jaký jiný. Prčic. Dobrý. Tohle je těžší, ono se to zmenšuje, tam malinký... Ten bílej čtvereček, který tam blikne. Takže menší zásahová oblast. Já za to... A když to trefím v dálce, tak dostanu víc. Musím vyzjistit.
1000, tady nevím, co jsem dostal, jsem se tak pekelně soustředil. Tady dostanu 1000, tady už nemám náboje. 1000, co bych to musel trefit někde tady dole, ale to je těžší, takže... No tak, nic, dobrý. No takhle, sice tímhle směrem nevím, jestli by se normálně střílelo takhle někam do hor, kde můžou chodit lidi. Bych se měl střílet spíš do nějakého jednoho kopce, blízko, kde nikdo není. Aby bylo jasný, že ty broky nikam nedoletějí, ne? A ne, takhle někam tamhle do třech hor a do lesa, kde nikdo může být. No, 4000 bodů. To teda nevím, co je tenhle ten modrý kyslík. Modrý jsou střely, nápis, ale to asi s tím nemá nic společného. To mi asi zůstane skryto, ten ukazatel. A nebo třeba v této verzi to nějak nefunguje. Protože ono, já mám hodně verzí. I když tohle by měla být ta původní. No. A tohle je tady taky nějaký dohackovaný. Teďka je to vidět ještě víc. Tak třeba v této verzi to nic nedělá zrovna. A podezřelý mi přijde to, že já potom někdy skončím a nevím kdy a proč. No tohle asi bude těžší tím, že to bude lítat rychlejš a i rychlejš padá. Asi jo. Mohl jsem mít perfekt, to už byl poslední, škoda. Kolo 6. Tak tohle bych zase řekl, že bude asi jednodušší než na té pistoli, i když já nevím, jakou to mělo toleranci v tom zaměřování. Jsem ji nikdy neměl. Jsem vlastně nikdy neměl ani NES. Vlastní teda. To už máme za 1500, za chvíli budu mít 100 litrů, to se ještě dožiju. Perfekt, 90 tisíc. Ještě 10, to už tady naflákám a mám 100 tisíc. To jsem si myslel, že netrefím teďka to druhý teda, ale vzalo mi to. No, tak to už bych se divil, kdybych ten pixel trefil. Ne, to padáš tady na tu čáru. Pak už to zmizí. Já bych to trefoval dřív, protože... A tady není pes, s ním je větší sranda. Protože jak je to už v dálce, tak už je to moc mrňavý na to, abych to trefoval. No, už mám 100 tisíc. No, tak teďka to... To už se nedalo. Dobrý. 115 tisíc. Perfekt nemám, škoda. No a teďka už to bude horší. Bych si tak dovolil tvrdit. Furt 1500, tak to ještě... To je ještě asi sranda. Až to bude za 2000, jestli se toho dožiju, to bude teprve. No, už teď je to docela těžký. Tak, perfekt. Navolte prachy. No, tak se mi to líbí. 140 tisíc, že bych se dostal na těch 200. To asi ne, ale... Ale mohl bych. Pořád 1500, to je málo.
Ne, jak to jednou netrefím, tak už to netrefím. No i to říkám. Good. Tak těch 200 nedám, to je jasný. Ale už je to za 2 litry. A už to lítá nízko. Ne, tak to byla jenom náhoda asi. To 64 tisíc. No. No, kdybych aspoň věděl, kolikrát ještě můžu minout. Žiju ještě? Dobrý. Moc jsem tomu nevěřil, teda, tomu druhému zásahu. Nakonec to vyšlo, tohle bylo v pohodě. Tomu druhému jsem zase nevěřil. O, zázrak, jednou jsem minul a po druhý jsem to dal. Jsem to opravil. Ale perfekt. Já mám 200 litrů. Po perfektu, no jo, paráda. Tak to jsem ani nečekal teda. 15 tisíc dokonce. Tak si ukažte, vytáhněte nějaký silnější kalibr. Tche, v pohodě. No. No jen tak tak teda. Ale jde to zatím lepší než ty kachny. No už je zase konec, 15 tisíc pěkně. Já už zase si brousím zuby na 300 tisíc a zase mi to nevíde. Buďte na mě hodný. Prčic. Tak, napraveno. Teď člověk by nesměl ani mrknout. Ne, jsem měl ještě jeden náboj. A zrovna to byl ten poslední talíř, sakra. Za 2000 mohli by taky přidat za 3 třeba už. Když už jsem takhle daleko, abych se dožil těch 300 tisíc. No tak tohle teda. Doufám, no jsem přišel u těch 15 teďka, jestli vůbec ještě to přežiju. No, musím mít 15, sakra. Už jsem mohl být skoro na 300. Už jsem to mohl mít. No, tak já to dojedu poctivě takhle ručně. Uf, tohle mi dalo zabrat trošku. No. Já jsem se k tomu chtěl vrátit potom, i když jsem viděl, že jsem to na poprvé netrefil. 294 a teď dostanu game over. Ne, dobrý, takže určitě to dám. No, ještě dva. Nebo jeden. A mám to, 300 tisíc, překonal jsem kachny. Tak jo, teď už nemůžu vyřídit. Už jsem spokojený, teď jsem to ještě opravil. Zase jsem to opravil. A ještě bonus, hele, a teďka se mi tady ale tohle doplnilo. Tak já nevím. Co to znamená? Asi se to budu muset podívat na to video znova a podívat se, kdy se doplňuje. Asi když to dojede nakonec, tak je konec. Jsem myslel, že když to zmizí, poslední čárka tam chybí, nebo poslední kousek. No, tak co se stane teďka? Jdu dál?
Tak já nevím. Do prčic, proč mi nedá aspoň o náboj víc? $358 000, sakra, kde se to bere? Tak tomuhle jsem nevěřil teda. Už bylo hodně v dálce. Kolo 19. 370 000. Ale už je to plný. Ta modrá čára je plná. Teď jsem viděl, jak to doběhlo. Nevím teda proč. Ale asi to bude znamenat game over. Nic dobrýho to znamenat nebude. 386 tisíc. Že bych se vyškrábal na 400. Jsem ani nedoufal. Good. Perfekt. O, mám 410 tisíc, paráda. Kolo 21. Mám spocenou myš úplně. Ježišmarja, to je daleko, hrozně to lítá. To zmenšuje. Jo, tak to jsem taky nečekal, že se mi podaří. To už byl jeden pixel, který padal v dálce. Perfekt, 460, 30 tisíc za perfekt. Já útočím na 500 000. Ale to už... Ne, tomu nevěřím ani já, no to bylo vedle, to jsem viděl. No a teďka už nebude mít kam postupovat. Ta modrá čára, která nevím, kdy postupuje. Ale určitě teď, no, game over. No, tak na 500 000 jsem se nedostal, ale aspoň těch 300, dokonce i 400 a o mnoho víc než 400 jsem dal. No, tak to by mohlo stačit. Taková jednoduchá hra, ale hratelná, ku podivu, dobře. Ta grafika taky se mi líbí, takže to je pěkný. Akorát je škoda, že je to furt to samý, jo. Když si tam dám ty kachny, tak by se tam mohlo měnit aspoň pozadí občas. Třeba po 10 levelech, nebo po 5, no. To by zase tolik paměti snad nezabralo. Že by to mohlo být jakový živější. Takže je fajn, no. Ten pes je tam srandovní. Je to dobrý, že je to vymakaný jednak tím, že on chodí opravdu tam, kam ty kachny padají se střelený a tam je ukáže, že je chytil. Kromě toho za ten strom teda nechodí. Tam se bojí. A potom, když jsou tam ty dvě kachny najednou, takže ukazuje v obě. Jsem čekal, že bude ukazovat furt jenom jednu, že to bude takový zjednodušený. Ale tam si s tím práci dají, ale aby tam dali nějaký další prostředí, to ne. To dají až tady do toho střílení těch holubů, nebo jak se tomu říká, těch hliněných, takový tácky. No a tam je teda jiný prostředí. A to mě bavilo trošku víc, protože on je to takový předvídatelnější, že když tam hodí to tam ten tácek, on to samozřejmě neříká tácek, to on se říká. Říká se tomu někdy, myslím, že jsem tomu říkal holub. A nebo sádrovej je taky. I když dneska už jsou asi sádrový, teda. No to je jedno. No tak prostě tácek, no. Nebo talíř, nebo co to může být. Takže tady je to vystřelí. A oni prostě padají reálně trošku. Takže tam se dá předvídat aspoň ta trajektorie toho, kam to letí a trefit to. Zase je těžší to, že ono se to zmenšuje a má to malej a furt menší tu oblast na ten zásah. Ale ty kachny, ty si tam lítají jak chtějí, že jo. Tam potom akorát zrychlujou a potom se tam zahýbají úplně náhodně, takže tam se to nedá předvídat. Když to tady to musím sice přesnějš, ale zase to můžu krásně předvídat, kam to bude padat, jo, tam náhodně to nikam neuhne. Takže tohle mě docela bavilo líp, tady to, víc. I když je to takový nudnější, bych řekl, no. Ale bavilo mě to víc. Ale celkově dobrá hra, no. To jsem samozřejmě tuhle hru znal, věděl jsem, co mám čekat. Ale tady na NESu jsem jim nehrál, no.
Tak jsem ji musel hrát na těch hracích automatech, ono to bude to samý, protože asi stejná, to, tam to není ani předělávka, tam je to, myslím, kopie toho NESu. Takže to asi vypadá úplně stejně, ale možná kecám, možná tam něco předělali. No. Takže dobrý, za mě super hra. A já půjdu vylosovat teda hru na příště. Tady si to zapnu, tady to odstraním. Tak. Tady odečteme posílení platform. Tak, odečteno. A vylosuju platformu. Tak, a z čeho teda budu hrát něco příště? A bude to zase z NESu. Tak, tentokrát to ale už nebude Duck Hunt. Ten už je eliminovaný. A bude to něco jiného. No. A co to bude, to se dozvím teď. Cadillac. A dinosauři to nebudou. Ta mlátička. Tohle bude něco jiného. Takže to vůbec nevím, co to bude. A nevím, jestli to mám skrývat. Zkusíme to skrýt, aby se to nevylosovalo náhodou ještě jednou. A prvního náhradníka, kdyby Cadillac nebylo hratelný. Shatterhand. Sakra. Jsem jed buráky před videem. A já už to nedomluvím, protože mi nějaký drobek zaskočil v krku. Shatterhand. To bude mít asi něco společného s Winnetouem. I když se mi to moc nezdá, ale asi jo. A druhý náhradník. Tower of Druaga. To znám. Ten název. Ale tu hru nevím, co to je. Ale ten název vím, protože to Druaga, to si pamatuju. No takže nevím nic. No. Ale vy se můžete podívat sem tady na ten odkaz. Tam najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to můžete získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a tím pádem se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště zase na NESu budu hrát nějakýho Cadillaca. Ono to vypadá jako, že to bude něco s autama. Ale moc se mi to nezdá, takže nevím. A ten Shatterhand, to asi nevím, jestli to bude s Winnetouem něco, ale nic jiného neznám. A Tower of Druaga, tam znám jenom název, ale co to je, to taky nevím. Ale asi zůstaneme u toho Cadillaca, no. To jsem teda zvědavý, co to bude. Jak... No, hledá, že by to byla hra s autama. Tam bych to chápal. Na NES asi předělávka Cadillac a dinosauři nebude. No nevím, uvidíme. Ale myslím si, že to nebude nic s autama a nebude to mlátička. Bude to něco úplně jiného. Tak uvidíme, jestli mám pravdu.